Prvoligoví junioři VHK Vsetín odehráli v neděli 22. listopadu 13. kolo své soutěže. Na domácím ledě vyzvali tým LHK Prostějov. Po úvodní třetině byl stav utkání 2-2. Ve 22. minutě hrál Vsetín přesilovku, ale byli to Jestřáby, kteří dokázali v oslabení skórovat. Dokonalou souhru předvedli Šimon Mašek a Tibor Hujsa. Za okamžik využil přesilovou hru Adam Toman, který kotouč dopravil do prázdné brány po chytrém manévru Ondřeje Tydlačky, když kličkou vytáhl gólmana z brankoviště a stav byl 3-3. Další branka padla v 31. minutě opět z hole Tomana, který nejprve obelstil hostující obranu a poté nikým nebráněn nadzvedl kotouč nad hostujícího gólmana a do třetí části se tak šlo za stavu 4-3. V poslední třetině už byl k vidění jen žluto-zelený tým, který dokázal soupeři nasázet ještě další tři branky. VHK Vsetín tak porazil Jestřáby z Prostějova 7-3.